Digitalizace správy honitby. I honitba převádí veškeré procesy do digitální podoby. Díky plné optimalizaci funguje přehledně na stolním počítači i v mobilním telefonu. Jak to celé funguje? První krok, který je potřeba udělat, je registrace účtu. Po vytvoření registrace je nutné daný účet ověřit pomocí odkazu na dokončení ověření, který vám byl zaslán ihned po vytvoření registrace na vámi zadaný e-mail. Po dokončení ověření vašeho účtu vám už nic nebrání založit vlastní honitbu. Prvním krokem při vytváření honitby je volba tarifu. V současnou chvíli nabízíme 3 tarify: Free, Basic a Profi. Pro vyzkoušení všech funkcí zvolte tarif Free. Pro menší honitby nabízíme tarif Basic s omezením 50 plomb na jeden myslivecký rok. No a to nejlepší, co od nás můžete mít, je tarif Profi, kde nejsou žádná omezení. Ještě je možné zvolit frekvenci fakturace, buď měsíční nebo roční. Druhým krokem po zvolení tarifu je doplnění základních údajů o vaší honitbě. Políčka označená červenou hvězdičkou jsou povinná. Každý vyplněný údaj vám šetří čas do budoucna. Teď už nám nezbývá nic jiného, než dokončit vytvoření honitby. První pohled do honitby. Po vytvoření honitby se automaticky stáváte správcem, který má plnou kontrolu nad všemi údaji v rámci nově vytvořené honitby. Na úvodní stránce máme rychlý rozcestník na nejčastěji navštěvované stránky honitby a jeden důležitý odkaz na přehled novinek a budoucích úprav, které pro vás neustále chystáme. Vaší první stránkou, kterou navštívíte, jsou pokročilé údaje, kde doplníte všechny další údaje, které máte stanovené od doby uznání honitby, jako jsou například základní údaje o honitbách, klasifikace honiteb, minimální a normované stavy, lovečtí psy a další. Tyto údaje jsou nezbytnou součástí celého nastavení vaší nové digitální honitby a budou se vám následně propisovat do všech formulářů MISO. Členové. Nezbytnou součástí každé myslivecké honitby jsou její členové, kteří o ní pečují a plní své myslivecké povinnosti. Každý správce má možnost tyto členy do aplikace pozvat, aby mu mohli pomoct s evidencí dalších dat, jako jsou například úlovky a brigády. Pro odeslání pozvánky do aplikace stačí při přidávání členů doplnit e-mailovou adresu, na kterou dorazí pozvánka na připojení do aplikace a do vaší honitby. U každého člena si můžete libovolně evidovat doplňující informace jakožto další údaje, například mobilní telefon, datum narození, platnost zbrojního oprávnění, fotky jednotlivých dokumentů a spoustu dalšího. Přehled úlovků. Důležitá součást celé myslivosti je lov divoké zvěře, který se musí provádět v každé myslivecké honitbě. Tato činnost sebou nese ale spoustu informací, které je potřeba zaznamenat, když dojde k ulovení kusu zvěře. Všechny záznamy je možné filtrovat a exportovat do formátu PDF a další. Díky přehlednému formuláři na přidání záznamu o úlovku lze tyto údaje postupně doplnit a tak si evidovat každý jeden úlovek na jednom místě. Pokud jste si do honitby pozvali své kolegy členy, tak oni vám na oplátku mohou pomoct individuálně zadávat své úlovky. Tím pádem nemusíte každý den trávit na telefonu, zjišťovat kdo, kde a kdy ulovil jakou zvěř. Vše najdete na této stránce. Trofeje. Další činnost, která úzce souvisí s evidencí úlovků, je správa a tisk štítků ke každému kusu trofejové zvěře. Díky zadaným údajům na stránce Přehled úlovků se vám trofejová zvěř vyselektuje a vy si jenom pomocí zaškrtávátka na každém řádku vyberete, ke kterému úlovku chcete nechat vytisknout štítek. Díky této možnosti máte vytisknuté štítky pro všechny trofejové úlovky za pár vteřin. No, není to super? Plomby. Noční můra každého hospodáře, který musí neustále myslet na to, komu a jaké plomby vydal, jestli jsou už použité nebo ne, a spousta dalších složitostí s tím spojená. V naší aplikaci je práce s plombami brnkačka. Nejdéle času zabere přidání současně vlastněných plomb do systému. Následně stačí plomby patřičně členům přerozdělit, aby mohli plomby provázat se svými úlovky, a tím práce s plombami končí.
Celou evidenci za vás hlídá náš systém. Seznam využitých plomb, jeden z nemála formulářů, který musíte každý rok jako hospodář odevzdávat, je seznam využitých plomb, který se odevzdává jednou za kalendářní rok. Komu by se ale chtělo tento formulář vypisovat ručně? Pokud si poctivě vedete evidenci plomb v naší aplikaci, tak my ten formulář za vás vytvoříme na 2 kliknutí. Stačí se tedy už jenom podepsat, doplnit datum a formulář máte připravený k odevzdání. Povolenky. Znáte ten pocit, kdy musíte jako hospodář po večerech vypisovat papírové povolenky a následně je předávat svým kolegům nebo poplatkovým lovcům? S naší aplikací už nemusíte. Vám stačí pomocí jednoduchého formuláře vytvořit balík povolenek, které následně můžete vytisknout ve formě kartičky, která se každému hezky vejde do peněženky. Deník brigád. Jste ve sdružení, kde ještě poctivě držíte odpracovávání brigádnických hodin a nebaví vás už evidovat kdo, kde, co a jak v rámci brigády udělal? Naše aplikace nabízí řešení pro celý myslivecký spolek, kde brigádnické hodiny můžou zapisovat sami členové a tím vám ušetřit spoustu času. Navíc vám nabídneme přehledný souhrn brigádnických hodin a aktivit, na kterých vaši kolegové strávili nejvíce času. Lovečtí psi. Ke každému myslivci neodmyslitelně patří čtyřnohý přítel, který ho doprovází na dlouhé čekané nebo společné lovy a je mu vždy na blízku. Současná legislativa si žádá, aby každá honitba měla k dispozici několik loveckých psů s uspůsobením na určitý typ lovu. Díky těmto poctivě vedeným informacím v naší aplikaci o loveckých psech vám potom vyplnění formuláře Mysl 6 zabere bezmála pár vteřin. Myslivecká zařízení. Díky naší aplikaci a trošky vašeho času můžete zmapovat všechna myslivecká zařízení v honitbě a zakreslit je do mapy. Naše mapa má tu výhodu, že zobrazuje hranice všech mysliveckých honiteb v České republice, takže se nemůže stát, že byste si nebyli jisti, jestli dané zařízení není náhodou v sousední honitbě. Tento proces oproti ostatním zabere nejvíce vašeho času, ale pozitivní na tom je, že to uděláte jenom jednou a více na to nemusíte šáhnout. Navíc díky vašemu zmapování všech mysliveckých zařízení jsme schopni na základě těchto dat plnit formulář Mysl 4. Do mapy nemusíte zaznamenávat vyloženě jenom myslivecká zařízení a fotopasti, ale máte možnost přidat vlastní zařízení nebo bod, který bude označovat důležité místo ve vaší honitbě. Každý z vašich členů může do mapy nahlížet a zjistit si například, na jaký posed či kazatelnu si může jít sednout, nebo kde se nachází krmelce, aby mohl doplnit krmivo. Rezervace. Tím, že máme zmapovaná všechna myslivecká zařízení v honitbě, díky stránce Myslivecká zařízení, tak jsme schopni umožnit vašim členům zarezervovat si konkrétní zařízení určená k lovu na časové rozmezí, tak aby nedocházelo k nedorozuměním, že se na čekané potkají 2 myslivci u stejného posedu. Díky barevnému označení u každého loveckého zařízení jste schopni poznat, že na dané zařízení je vytvořena nějaká rezervace a zjistit si více informací. Navíc naše aplikace dbá na bezpečí vašich členů a upozorní vás při vytváření rezervace, pokud se ve vybranou dobu vaší rezervace bude nacházet jiný myslivec na jiném zařízení do 300 metrů od vámi vybraného zařízení. Na základě tohoto upozornění můžete svoji rezervaci přehodnotit. Mapa úlovků. Zajímalo vás jako hospodáře, kde se ve vaší honitbě nejčastěji loví a jaké lovecké úseky jsou nejvíce využívané? Nebo na jakém území dochází k nejvíce uhynutí zvěře, například při srážce zvěře s automobilem? Žádný problém. Pokud každý úlovek nese informaci o místě lovu či nalezení uhynulé zvěře, tak se tyto data propisují do mapy honitby a vy tyto záznamy vidíte potom na jednom místě na stránce mapy úlovků. Plány lovu. Se správnou myslivecké honitby souvisí utvoření plánů lovu na konkrétní druhy zvěře, které plánujete daný myslivecký rok lovit. Plány lovu jsou rozdělené do 3 kategorií, a to zvěř spárkatá, drobná a ostatní. U spárkaté a konkrétní drobné zvěře určit i pohlaví a věkovou kategorii.
Na základě těchto plánů potom můžete na stránce statistiky vidět aktuální průběh plnění vašich plánů lovu. Navíc informace o plánech lovu propisujeme do formulářů MISO. Statistika. Tato stránka spojuje data ze dvou jiných stránek do jednoho, a to úlovky a plány lovu. Na základě těchto dat máte jednoduchý přehled všech čísel, která potřebujete vědět. Obdobně jako na stránce Plán lovu je stránka se statistikami rozdělena do 3 kategorií, a to zvěř spárkatá, drobná a ostatní. Statistiky lze filtrovat dle potřebného období s možností tisku. Peněžní deník. Nezbytnou funkcí pro chod myslivecké honitby nebo jakékoliv organizace jsou finance. Chceme, aby naše aplikace nebyla jen o úlovcích, plombách a povolenkách, ale chceme, abyste v naší aplikaci dokázali evidovat vše, co je potřeba. Abyste všechny údaje měli na jednom místě. Náš peněžní deník má obrovskou výhodu, a to, že vás upozorní na možné zapsatelné položky. Příkladem, máte zaznamenaný úlovek divoké zvěře. Tento kus se rozhodnete prodat do výkupu či konkrétní osobě a u úlovku zaznamenáte celkovou cenu. Po příchodu na stránku peněžního deníku vám sám deník nabídne přidat novou položku, a to zmíněný prodaný kus zvěře. Stačí pouze rozhodnout, jestli záznam chcete zaevidovat či nikoli. Údaje z peněžního deníku lze vyexportovat do formátu XLSX pro další zpracování. Události. Jako myslivecký hospodář se většinou potýkáte i s organizací událostí, které jsou spojené s vaší honitbou. Jedna taková typická událost je společný lov či hon, chcete-li. Další typickou událostí, kterou můžete plánovat, je brigáda. Na obě dvě akce určitě chcete své členy upozornit. Proto vám nabízíme snadné řešení. A to je organizace a plánování událostí v naší aplikaci. Na každou akci můžete přidat libovolné členy, kterým při vytvoření události přijde e-mail s informacemi o nadcházející události a možností zapsání události do vlastního osobního kalendáře. Každý z členů si může na jedno kliknutí zobrazit všechny nadcházející události, aby měl přehled o tom, co se chystá, a případně si naplánovat účast na vámi naplánovaných událostech. Podobně jako peněžní deník umíme zpětně upozornit na uplynulé události. Konkrétně na 2 typy, a to brigádu a společný lov. Díky zpětnému zpracování uplynulé události jste schopni doplnit dodatečné informace o uplynulé události. Příkladem u brigády upravíte zúčastněné členy, u společného lovu doplníte například počet lovců nebo počet loveckých psů, kteří se honu účastnili. Opět díky těmto zadaným informacím jsme schopni plnit formulář MISL 5. Formuláře, to je ten hlavní důvod, proč tato aplikace vznikla. Vznikla právě proto, aby jsme vám, hospodářům, ušetřili čas a formuláře plníme za vás. Vám stačí si předvyplněný formulář na 2 kliknutí stáhnout, doplnit potřebné chybějící údaje a vytisknout nebo odeslat přes datovou schránku na patřičné úřady. Navíc vám umožňujeme po stažení předvyplněného formuláře opětovné nahrání již finálního, vámi doplněného formuláře zpět k nám, abyste soubor měli zazálohovaný a mohli se k němu kdykoliv vrátit. V současné době umíme plnit a generovat všechny formuláře MISL, včetně toho největšího, a to MISL 101. Dále nabízíme možnost tisku seznamu využitých plomb za kalendářní rok. Ostatní nastavení. Jako správce honitby v naší aplikaci máte ještě možnost upravit určitá nastavení a upravit si aplikaci tak, jak potřebujete. Nabízíme vám možnost editace oprávnění u jednotlivých členů, kteří nejsou zároveň správci. Jejich oprávnění můžete rozšířit nebo zmenšit. Každý nově přidaný člen má základní oprávnění, tak aby mohl aplikaci využívat, ale nezasahoval vám do všech dat, které v naší aplikaci můžete evidovat. Další možné nastavení se týká upozornění. V současné době informujeme všechny správce v honitbě o nových aktivitách jejich členů prostřednictvím e-mailu, tak aby vám nic neuniklo. Poslední z možných nastavení je nastavení tarifu a přehled o platbách za využívání naší aplikace.
Věříme, že naše aplikace je v rámci digitalizace procesů mysliveckého hospodáře revoluční a dokáže pomoci jak členům honitby, tak hlavně samotným správcům. I honitba. Cílem digitalizace není nahradit lidi, ale dát jim čas na to podstatné.